Ahoj, tady Martina. Dneska se vám hlásím z našeho budoucího dětského pokojíčku, kterým se snad někdy i stane v průběhu nadcházejícího roku. Uvidíme, co bude ten časový horizont. Každopádně zatím je to pokoj prostý a ještě nějakou dobu teda bude. Ale tohleto video je každopádně o tom, jaká je moje baby výbava. Respektive bych chtěla shrnout, co obsahuje a co neobsahuje a vlastně u některých těch věcí zmínit, proč jsem si je nepořizovala. Myslím si, že moje výbava je dost minimalistická, takže sama jsem zvědavá, jestli mi to bude stačit, nebo to bude málo, nebo naopak jsem i přesto, že jsem chtěla být extra minimalistická, přesto koupila nějaké věci, které nakonec nevyužiju, takže právě proto jsem tohle video chtěla natočit ještě předtím, než je Max na světě a vlastně si to trochu otestovat, no, říkala jsem si, že to bude sranda asi pro mě potom se na tohleto video podívat a zjistit, co jsem fakt využila a co ne. Tak jo, pojďme na to. OK, nemám na tohleto žádné konkrétní pořadí, ale pokusím se to udělat nějak. Alespoň trošku systematicky, trošku rozumně. Takže každopádně, co jsem si pořídila? Pořídila jsem si samozřejmě kočárek. Potom tady nalinkuju i jaký. Myslím si, že jsme si pořídili fakt fajn kočárek za strašně super cenu. Není to vůbec drahý, strašně se líbí, je cute a je z recyklovaného plastu. Můj plán nebyl pořizovat si eko kočárek, nebo respektive nepřemýšlela jsem nad tím, jestli by ten kočárek měl být eko nebo ne. Samozřejmě se snažím vybírat prostě věci, které jsou eko a vůbec ohleduplnější k přírodě obecně, ale nad kočárkem jsem o tom vůbec neuvažovala. Na tuhletu eko značku Green Tom se jmenuje, jsem narazila úplně náhodou, moc se nám líbil vlastně i s Jurkem, byli jsme se na něj mrknout naživo, myslím si, že bude fajn a může být miminka do golfového kočárku, takže i prostě skvělý kup za tu cenu. Samozřejmě jsme si koupili autosedačku, jezdíme autem, plánujeme s miminkem cestovat, takže autosedačku pro nás beru jako naprostý must have. Samozřejmě jsme si taky koupili postýlku, neplánujeme s ní spát v posteli, proto jsme si teda pořídili i postýlku, ale budeme ji mít postýlku hned vedle naší postele. Proč s ní neplánujeme spát v postele, k tomu se ještě vrátím později, ale každopádně máme postýlku, matraci a povlečení, taky to tady nalinkuju. Postýlku máme úplně obyčejnou z IKEA, matraci máme od nějakého českého výrobce a povlečení máme nějaké jako bambusové. Jo, a do postýlky jsme si koupili i tu nepromokovou jako vrstvu, ten chránič matrace. Další věc, co jsme si koupili, je i šátek na nošení, určitě plánujeme nosit šátku. Myslím si, že pro úplně malé miminka je to cute a pohodlné. Mám kamarádky, které mají taky zkušenost s šátkem a chválili si ho, takže jsme šátek brali jako fajn investici a určitě ho využijeme. Tím, že budu po 3 měsících taky nastupovat zpátky do práce, tak jsme si samozřejmě koupili i vlastně rovnou výbavu na všechno, co je spojené s krmením, takže vlastně odsávačku, ohřívačku mléka a skleněné lahvičky na mléko. Vůbec s odsáváním a tak a prostě s krmením jak z lahvičky chceme začít už v průběhu nebo asi po 6-8 týdnech, tak nějak se to doporučuje. Jinak, aby se to miminko zvykalo na to postupně a nebyl to takový jakoby tlak hned prostě začít z lahví, když budu potřebovat prostě jít do práce, ale i taky, aby se o ní mohl starat i Jurko nebo moji nebo Jurovi rodiče. Kdyby se nechystala, tak budu do práce, tak si pravděpodobně nekupuju elektrickou odsávačku, ale koupím si spíš nějakou ruční odsávačku nebo takovou odsávačku, co vlastně jenom funguje na systému podtlaku, kterou si dáte na druhé prso při kojení, ale pravděpodobně by stačila nějaká takováhle jednodušší odsávačka, tím, že bych to třeba nedělávala tak často. Dělávala bych to jenom některé dny nebo na večer, aby mohla třeba Juro vstávat k Max, ale vzhledem tomu, že vlastně budu potřebovat v práci, Max plánuje krmit určitě rok, tak jsem si koupila prostě elektrickou odsávačku, by to bylo prostě rychlejší, pohodlnější, jednodušší pro mě. Takže z tohohle důvodu tato investice. Jinak bych možná do toho nešla. Další věcí, kterou jsme si koupili, je vlastně jedna Swaddle Blanket a jedna taková ta zapínací peřinka. Ta Swaddle Blanket je pro novorozence, má to navazovat takovou tu těsnou polohu, jakou mají novorozenci v děloze, má je to uklidňovat. Lépe se jim s tím má spát. Upřímně, některé miminka to nesnáší, některé miminka to milujou. Nevím, jestli to Max bude milovat nebo nesnášet, budeme to muset vyzkoušet a uvidíme. Vlastně tohle to jsme dostali na Vánoce, takže buď to využijem nebo ne.
No a druhou věcí je ten spací bak, který je normálně pro miminka až do 18 měsíců. Nekupovala jsem žádné peřinky, ani polštáře, žádné ani chrániče těch buků, postýlky. Důvod je takový, že se to nedoporučuje kvůli syndromu náhlého úmrtí. V Česku si myslím o tom tolik nemluví, ale ve spoustě zemí doporučí od 0 do roku nemít v postýlce vlastně nic. Ideálně používat ten spací bak a nemít tam žádné hračky, ani polštářky, ani dekorace. A fakt mít to miminko jenom oblečené a mít ve spacím baku, pokládat ho na záda a vlastně když se překulí během noci, tak je to v pohodě. A to by mělo právě to riziko toho syndromu náhlého úmrtí minimalizovat. Je to takové smutné téma, ta statistika není jakože nějaká úplně vysoká, ale děje se to a ty rizika tam jsou právě to udušení, takže tohle to bereme na vědomí a hlavně máme jenom prostě čistou postýlku, tak si myslím, že to je ideální. Teď už jsme se mohli dostat k těm essentials, které, nebo baby essentials, které spousta lidí mají a já jsem si teda nekoupila. Ale k tomu se vrátím ještě později. Já bych se předtím chtěla mrknout na ještě věci, co jsem si koupila jakoby navíc. Nevím, uvidíme. Každopádně věci, které jsem si ještě koupila, které mi přišly, že jsou fajn. A potom se dostaneme k těm věcím, které jsem si vůbec nekupovala. A myslím si, že nebudu potřebovat, že prostě to zvládnu bez toho. Tak uvidíme. Ok, další věci, které jsem si koupila, které si myslím, že jsou super, ale třeba se nekupují všichni, je pár věcí, které považuji za prostě takovou ekovýbavu pro miminko. Jedna z těch věcí jsou tady tyhle ty wipes, nebo respektive tady tyhle ty hadříky. Je to vlastně jenom miska, do které dáte vodu, nekrobíte tam trošku esenciální oleje, nebo respektive můžete, nemusíte. Plácnete tam do toho tyhle ty čisté, suché ručničky, zavřete to, zahrkáte, necháte to pořádně nasáknout a používáte to místo jednorázových ubrousků pro miminko. Mají k tomu i takový cestovní obal, což mi přišlo taky strašně fajn, takže si můžete brát i sebou. Používá to na cokoliv, poblitou pusu nebo posranej zadek, na všechno to funguje a potom to prostě jenom házíte do prádla. Jednak mi tohle to přijde jako strašně super úspora peněz, nemluví o to, že mně to přijde jako strašně super úspor odpadu. Myslím, že je to jedna z těch věcí, kterou dnešní rodiče považují za samozřejmost, ale mně prostě přijde, že je úplně hororové, kolik na tom odpadu spotřebujeme, takže jsem se tomu chtěla vyhnout. Samozřejmě někteří lidi to nepožívají vůbec a prostě jenom to miminko opláchnou, ale mně tohle to přišlo fajn, takže nejsem byla 100% přesvědčená, že to využiju, že to bude úplně nejvíc super věc. Samozřejmě na to spousta super recenzí na internetu, ale na druhou stranu ta investice byla fakt minimální, takže i kdybych to úplně nevyužila, tak to neberu jako nějakou svůj obří prohru a třeba to posunu někomu dalšímu, kdo to třeba využije. Další věc, kterou jsem si koupila a z velmi podobného důvodu a považuji jako za fajn součást výbavy, jsou tady tyhle ty plenky, v podstatě jsou to jakoby takhle ty úplně klasické původní plenkové čtverce, přijde mi to super, že zase je to jakoby fajn na utírání, jako podložka. Když si chcete miminko někam odložit, nechcete, aby zamatlalo, zašpinilo, poblilo všechno pod sebou a podobně, potřebujete ho třeba přebalit, chcete se zakrýt při kojení, nebo ho chcete zakrýt v kočárku, svítí moc slunce, cokoliv, extra peřinka. A poslední z věcí, kterou jsem si vlastně pořídila, což myslím, že je taková zvláštnost, extra, I don't know. A to je, že chceme od začátku, nebo respektive, nevím jestli úplně od začátku, ale třeba od 1, 2, 3 měsíců začít používat pratelné plenky pro miminko. Googlila jsem si milion různých druhů pratelných plenek. Jsou takové ty all-in-one, což je prostě celá jakoby plenka, kterou potom celou sundáte, celou musíte vyprat. Nebo takové ty s tou kapsou, že vlastně tady tohleto část je zakrytá, do toho vkládáte ten vnitřek té plenky a potom to berete na dvě části, anebo vlastně tady tohleto varianta, což je jenom jakoby tenhle ten obal nepromokový, do kterého vkládáte kus látky, který vypadá nějak takhle. Myslím si, že to má 3-4 vrstvy, tady si to vlastně upravíte tu délku podle toho, jakou potřebujete. Jo, tohleto je značka Flip. Má to teda výhodu tu, že je to úplně univerzální, že vidíte, jak moc široké nebo malé to může být. Takže tohle má být naše konkrétní plenková výbava od 0 do X, jak dlouho budete použít plenky, whatever. A jo, takhle je to variabilní, to mi přišlo strašně praktické. Koupila jsem si těchto 5, možná bych jich mohla mít víc, ale
oni strašně rychle schnou. Vlastně takhle. Když se jenom počurá, tak to pravděpodobně tuhle plenku měnit vůbec nemusíte a jenom vyměníte ten vnitřek, což mi přijde na tom úplně nejpraktičtější. Na rozdíl od těch plenek, co jsou jakoby všechno v jednom, že musíte prostě vzít celou tu věc a vyprat jí. Zatímco u tohohle toho perete jenom tyhle ty vnitřky. Takže když se jenom počurá, tak vlastně tohle to může mít to miminko prostě několikrát. Vyměníte vnitřek, jedete dál. Takže uvidíme, jestli to těch 5 nebude málo, doporučuje se až 8 nebo 10, ale říkala jsem si, že se ti koupit 5. Další věc je, že to uschne úplně rychle, takže podle mě 5 bude stačit. Uvidíme. No a tady tyhle ty vnitřky jsem si vzor jsem si koupila tyhle ty flip, které je přímo ten stejný výrobce, ale přišlo mi to jinak docela drahé si jich kupovat vlastně tolik, kolik bych jich potřebovala, což beru nějakých jako 20, 25 asi. Takže jsem si místo toho koupila látku na stránce, kterou tady taky nalinkuju a už mi je nakonec kámoška, chtěla jsem to dát babičce, ale už to ani nestihnu, prostě nějak jsem toho podcenila a úplně jsem se to nerozplánovala. Takže celá tahle ta plenkovací výbava mě stála 3000, což je úplně mega super cena. A když si vezmete cenu a spotřebu plenek miminka, tak ta úspora podle mě je v podstatě taková, že se to můžeme na dovolenou. Takže doufám, že tohle to byl správný kup, že nám tenhle systém bude vyhovovat. Jak říkám, nejsem se tím 100% jistá, ale neinvestovala jsem do toho tolik, aby mě to úplně zdrtilo, kdyby ne. Na tomhle to mi fakt záleží. Nechci vytvářet ten odpad. Fakt nechci. Jurko je on board, je úplně excited. Takže fakt nám držte palce. Doufám, že na to vyjde. No a to je vlastně naše kompletní výbava toho, co jsme si pořídili. Teda kromě oblečení samozřejmě. Pokud by si moc chtěli, tak bych možná tomu věnovala buď zvlášť video, anebo k tomu spíš věnuji jenom pak nějaký post na Instagramu. Myslím si, že k tomu není ještě co moc říct. Musím říct, že mám fakt štěstí a že vlastně jsem dost toho oblečení podědila, což je strašně super. Takže jsem toho tolik nemusela kupovat. Spoustu věcí mám z Vinted. Myslím si, že prostě nemá cenu investovat velké peníze do těch mini pyžámek, dupaček, bodíček a tak. To dítě to tolik nevynosí, strašně rychle z toho vyroste, takže mi přišlo i mnohem ekologičtější a ekonomičtější varianta si vlastně tohleto nakoupit z druhé ruky. Takže moje velká část oblečení pro miminko je z druhé ruky. Samozřejmě jsem si chtěla koupit nějaké cute kousky a mít něco i co potěší moji duši. Ale těch věcí jsem si nekupovala hodně, kupovala jsem si je fakt spíš na roční dítě, takže předpokládám, že Max bude mít úplně všechno oversized a ohrnutý a bude do toho dorůstat, protože mi prostě přišlo líto té investice a taky jsem si toho všechno koupila ve slevách a něco jsem dostala, jo, ok. Uvidím, jak tohle to bude fungovat a možná v tom oblečení mám trochu chaos. Určitě nemám plně všechno, ale to jsem ani neplánovala si kupovat. Když mi něco bude chybět, tak si to dokoupím, jak říkám, na Vinted je toho spousta. Takže tohoto mě vůbec nestresuje, těch možností je hodně dneska a samozřejmě myslím si, že je super podpořit tyhle ty lokální ekoznačky. Mají samozřejmě strašně krásné věci, líbí se mi, nebudu lhát, ale zároveň jsem za ně nechcela tolik dávat, takže jsem si je kupovala ve slevě. Každopádně teď bych se chtěla dostat k tomu, co jsem si nekoupila. A proč? To jsem si teda každopádně nekoupila, jsou, jak už jsem zmiňovala, vlastně z důvodu toho rizika náhlého úmrtí, všechny tady tyhle ty cute polštáříky, hnízdečka, peřinky, takže nemám žádný tyhle ty cute věcičky, hračičky, prostě tohleto v postýlce mít nebudeme a nekupovali jsme. Nekupovali jsme ani přebalovací stůl, nic tady tohletoho nábytku, fakt máme jenom vlastně tu postýlku. Přebalovat budeme na jakémkoliv povrchu, kdykoliv zrovna budeme. Mně to upřímně nepřišlo jako vyhozené peníze a jednak mi přišlo logičtější, že se mi asi nebude chtít furt přebalovat na jednom místě, že prostě budu přebalovat tam, kde zrovna budu a že se tady tyhle ty věcičky budou válet všude možně. Takže mi nepřišlo nutné prostě mít na to přebalovací stůl a nosit ji někam na konkrétní místo. Nevidím důvod, přebalím ji kdekoliv. Nemám vlastně ani tu přebalovací podložku, prostě budu přebalovat na téhle plence nebo na té peřince, prostě kdekoliv. Nekupovala jsem si ani žádné bouncers, chodítka, kojící polštáře, houpačky, košíky. Nic, tohle toho nemáme. Nemáme ani tu hrazdičku s těma věcičkama, co jim tam visí a má je zabavit. Prostě
Nic z tohohle toho nemáme. Nemáme nic. Co se týče těch bouncers různých a chodítek, tak v těch bouncers ty děti nemají ani spát podle výrobce. Udává se, že by tam neměly být díl než 30 minut. Což teda vlastně nechápu teda tu pointu, proč je vůbec vyrábí. Co se týče jakoby správného vývoje, prý to není ani vhodná polha pro dítě. A proto by tam neměly být tak dlouho. Takže jsme to brali tak, že to zvládneme bez bouncerů, kdyby jsme moc potřebovali a byli úplně high, tak se možná třeba půjčíme, ale předpokládám, že to bez toho zvládnem. Moje moto je, když to dělá moje máma, tak to taky nepotřebuju. Podobně jsem na tom s chodítkem, ty se teda taky vůbec nedoporučujou. Co se týče hrazdičky a nějakých hračiček, tak máme tady tuhletu věc. Dostali jsme chrastítko a... Jo, a ještě jsem si objednala takový ten kroužek na prořezávání zobku, ale tyhle ty věci očividně všechny bude používat až později. Ale je to jedna z takových dalších jakoby obecných rad, které doporučuje Respectful Parenting, že vlastně že my to miminko na začátku vlastně vůbec nemusíme nějak zaměstnávat, že pro ně je nové úplně všechno a zajímavé úplně všechno. Ráj doporučuje nechat miminka prostě objevovat svět, a ne, nezbytně ničím zaměstnávat. Takže uvidíme, jak tohle to půjde. Jak říkám, je to takový náš minimalistický experiment, ale myslím si, že opravdu není nic jednoduššího, než když zjistíme, že něco budeme potřebovat, tak si to prostě jít koupit nebo od někoho půjčit a rozhodně nebudeme strádat nějak. Myslím si, že ani Max nebude strádat a že bude úplně v pohodě. Uvidíme, co pro nás bude fungovat, co ne, jestli jsem si něco koupila navíc, nebo jestli prostě poběžím do IKEA pro bouncer. Fakt nevím, nesoudím nějak jako rodiče, kteří si tohleto kupují. Samozřejmě to nastavení společnosti funguje v současnosti tak, že máme pocit, že všichni musíme za to co nejvíc utrácet, tak když nemáme toho ty výbavy prostě milion, takže bychom se měli cítit méně ceně. Myslím si, že to tak vůbec není a že je fajn nad těma věcmi přemýšlet. Ale jestli jsem vyjmenoval nějakou věc, kterou vy jste třeba strašně ocenili a pomohlo vám to, tak nebojte, já vás tím fakt nějak nesoudím. Každý si tohleto prostě musí odzkoušet nějak sám. Tak jo, budu se těšit na příště. Cheers!